Ahoj, já jsem Zdeněk a rád bych vám představil statečného japonského bojovníka, který ale není samurajem. Před vámi stojí první generace Suzuki Jimny, která se pod označením FJ vyráběla mezi lety 1998 až 2018. Zatímco první generace se v Evropě vůbec nenabízela, ta druhá už se k nám dostala, i když pod názvem Samurai. Ale jméno Jimny na jiných kontinentech znají už od úplného počátku. A tím úplným počátkem mám na mysli konkrétně rok 1970, kdy si tento lehký Jeep, neboli model LJ10, odbyl svoji premiéru. I když nám Jimny postupně trošičku vyrostl, recept na malý úspěšný terénák se stále nezměnil. Pořád je to třidveřák, kompaktních rozměrů, na žebřinovém rámu a s tuhými nápravami. Prostě rozměry a hmotnost, to je ten klíč, který se nezměnil ani v dnešním světě moderních a pohodlných SUVček. Ostatně i přicházející čtvrtá generace s označením GJ se stejného modelu stále drží. A vzhledem k asi ročním objednacím lhůtám, které aktuálně jsou na nové vozidlo, to pravděpodobně byla dobrá volba. Tento konkrétní kousek byl vyrobený v Japonsku v roce 2006. To znamená, že se jedná o první kousek po faceliftu. Facelift přinesl nový přední nárazník, novou palubní desku a ovládání systému 4x4 pomocí tlačítek, místo té klasické druhé páky na středovém tunelu. Pak ale přinesl ještě jednu maličkost, kvůli který jsem sáhl přímo po tomhletom ročníku. Ano, slyšíte dobře. Pod kapotou tady toho živníka netluče atmosférická benzínová 1.3, tak jak je to normální u většiny jeho bratrů. Tady je diesel. Ne, že by ta benzínová jednotka byla nějaká špatná. V roce 2006 splňovala potřebnou normu Euro 4, měla variabilní časování ventilů a nechala se točit až do nepříčetnosti. Dokonce i výkon toho benzínového motoru byl postupně navýšen na nějakých 63 kW, což je mimochodem stejný výkon, jako má tady ten diesel. A v terénu při aktivované redukci 2:1 byl dostatečný ten kroutící moment 110 Nm. Ale na silnici, tam se začíná trošku lámat chleba. Ta benzínová jednotka je prostě taková trochu dýchavičná a na dálnici točí o 1000 otáček víc než tady ten diesel. Víte, jaký to je kravál? Za to tady je to jiná písnička. Přeplňovaná vznětová 1500 DDIS nese kódové označení K9K266. Pochází z Francie, od Renaultu, který ho jako 1.5 DCI montoval do mnoha modelů od Clio až po Scenic. Tady je naladěný na 63 kW, tedy nějakých 86 koní a 200 Nm. Jeho projev je trochu hrubší, na Common Rail možná až nezvykle, ale svojí pružností a dynamikou všechno vynahrazuje. A já ho za to žeru. Bez ohledu na motorizaci je každý Jimny tak trošičku trakář. Můžu za to samozřejmě ty tuhý nápravy a žebřinový rám, ale hlavní důvod je ten krátký rozvor. Obecně platí, že čím větší je vzdálenost mezi nápravama, tím větší komfort posádka uvnitř dostane. Vždycky bude je na rozbitý cestě větší pohodlí v Superbu než ve Fabii. A ten, kdo jel ve Smartu, a tím myslím opravdu ten nejkratší Smart Fortwo, ten mi dá určitě za pravdu. Jenže o to tady vůbec nejde. Jimny nemá být pohodlný auto. Jimny má být offroad, který projede opravdu těžký terén. K tomu podřizuje úplně všechno. A díky tomu nepohodlnému krátkému rozvoru má přechodový úhel 31 stupňů bez úprav sérii, který další auto si tímhle může pochlubit.
Kompaktní karoserie sice nenabízí moc místa uvnitř, ale za to je vměstná všude. A potom je tu poloměr otáčení, jen 9,9 metrů. Je nutné ještě pokračovat? Jimny je ve skutečnosti jen nepochopené auto. Spousta lidí například říká, že má malý kufr, nebo že na zadních sedadlech se nedá sedět, že je tam málo místa. Dovolte mi, abych to jednou provždy vysvětlil. Suzuki Jimny je určený pro 4 osoby. Za to takové Mitsubishi Pajero uveze až 7 osob. Každý ale ví, že ta třetí řada obsahující 2 sedadla navíc je nouzová. Žádné pohodlí tam nehledejte. Navíc s třetí řadou sedadel zmizí prakticky celý kufr. A to má Pajero na délku 4,7 metrů. Jimny měří na délku o celý metr méně a proto jsou zkrátka ty 2 nouzová sedadla už ve druhé řadě a ne v té třetí, jako to má Pajero. Když ty nouzový sedadla sklopíte, dostanete opravdu královský kufr. Když jsem před více než rokem Jimnyho kupoval, tak jsem slychal dotazy typu proč si za stejný peníze nekoupíš větší auto se silnějším motorem? Ale já nechci větší auto! Vždyť mi Jimny nezabírá ani celý parkovací stání, já ho parkuju vzadu v garáži, bez skříni. Bystřejší z vás si možná všimli, že kromě zvýšeného podvozku a větších kol má tohle auto ještě jeden trumf pod kapotou. Kompresor od australské firmy ARB není jenom pro dofukování pneumatik. Přepínačem na palubní desce mohu otevřít přívod vzduchu k zadní nápravě a aktivovat tak dodatečně vestavěnou uzávěrku zadního diferenciálu. Můj Jimny má sice z čistě ekonomických důvodů jenom zadní uzávěrku diferenciálu, ale vzhledem k tomu, že nemá mezinápravový diferenciál, tak mu vlastně chybí už jenom ta přední, nyní potřebná uzávěrka. Musím říct, že uzávěrka zadního diferenciálu spolu s tím trošku zvýšeným podvozkem, ale malinko většíma all-terrain pneumatikama posouvá jeho schopnosti ještě o kousíček dál. Popravdě dál, než si vlastně dovolím dojít. Co říci závěrem? Že jsem si to auto zamiloval, asi zdůrazňovat nemusím. Pokud se vám taky líbí, dejte like. Do komentářů prosím pište jenom chválu, jinak mě v příštím videu uvidíte plakat. Odebírejte kanál OffTour, aby vám žádné video neuteklo a já se těším zase někdy příště, už z nějakého výletu. Tak ahoj.